Ty kámo, celkem mě chybí ty časy, jak jsme dřív prostě rozbíjeli auta, kámo. Jo. Nebo jak jsme rozbili ten záchod. Jo, počkej, kde to bylo? V Hořící. Jo! To bylo dobrý. No jo, tak. Mohli byste někdy zopakovat, víš co? Jo a kámo, někdo mi napsal, ať tě bylo party, jo? Takže zítra ve 3 na našem místě, ok? Tak se měj, zdar. Zdar, hej, to je Ela, naše nová členka týmu. Neříkáš si, že to bude holka. Co ti na tom vadí? A navíc starší. Tím líp, ne? OK, ale nejdřív musí splnit vstupní test. Jaký testy, nikdy žádný nebyly. Slyšel jsi, ne? Co meleš? Co ty meleš? Hele, v pohodě, mě to nevadí. Vidíš ten foťák? Hočuva sama super. Aha. Já se tě trochu upravím. Přines ho. Co to jako včera mělo být? Co by bylo? Prozradil jsi. Neprozradil, stejně by to nezvládla. Vládla je lepší než ty. Jak mám být lepší, když mě k ničemu nepouštíš? Chtěl jsem jí dát jen šanci. Jo a mě jako šanci nedáváš, nebo jak to mám chápat? Já vím, o co ti jde, ty žárlíš. Nežárlím. Od té doby, co je tady ona, tak jde všechno do prdele. Víš co? Seber se a vypadni. Víš, jak se to říká? Kdo nekope s náma, kope proti nám. To chlapek. Asi těžko. A úplně na tebe kývul úplně. Jo jo, brácho. Sedm tam, že jsem mu do... Blbý, veď. Tě jen tak vymění za nějakou nánu, to s tím fakt nic neuděláš? A co ti je potom? No jako sám to stejně nezvládneš. Hele, kdybys chtěl, tak ti fakt ráda pomůžu. Tu tvoji pomoc si strč výška. No, tady máš, ty jsi to rozmyslel. Thank you.
No tak si představ, že je strejda v nemocnici. Spadl ze žebříku, když opravoval střechu. No jo, když on si furt myslí, že všechno zvládne sám. No, čau. No, potřebuji tvoji pomoc. Máš čas? Přijď do parku. Něco pro tebe mám. Ok. Tak co máš? Nech se překvapit. Ok. Co? Nejde tak trochu proti vám? Ty vole, tak to musím zavolat Martinovi. Tak povídej. Už je to tak štěl. Co je vůbec k tomu vede? Nechápu, proč jen pořád musí ubližovat. Jako to se děje něco dokazujou, nebo co? Nebo... Nepobírám. Zničíme je? To se nebojte. Chybilo si mi, brácho. Ty mě taky.